David Krejčí ve středečním utkání střelil hat-trick Chomutovu. Jak si to oslavil a ostatně skoval jsi si puk z prvního extraligového hat-tricku v kariéře? Nějak jsem to neoslavil. Puk jsem se taky neschoval, ale byl to prostě dobrý večer. A akorát jsme pak šli na večeru a nic zvláštního jsme nějak nedělali. Já jsem se podíval do tvých statistik v NHL, kdy jsi vstřelil třikrát hat-trick, z toho jednou v playoff. Jak řídíš ten extraligový, přece jenom asi extraliga s NHL se úplně nedá srovnávat? No, je to trošku jiný, ale vážím si prostě všech těch hat-tricků stejně, protože ty moje hat-tricky, jak jsem měl v sezóně v NHL, tak jsme taky vyhráli. Akorát ten v playoff jsme prohráli, takže to je trošku jiný, no, ale že bych si cenil Venál více triku nebo tohohle, to ani ne, to je prostě, to je asi stejný. Dnes médii probleskla zpráva o tom, že jednání mezi hráčskou asociací a vedení NHL opět zkrachovala. Nebojíš se, že ta sezona už vypadá tak, že by mohla být odpískána, že už ten čas se přece jenom hodně krátí? No, krátí se to, no, je hodně spekulací vždycky v televizi nebo takhle v novinách, což mě docela někdy překvapí, kde to prostě berou tady tyhle věci. A no, zase vyšlo prostě najevo dneska, že jste se nedohodli, takže čas se krátí, ale já věřím, že ještě prostě tam pár dnů, možná pár týdnů ještě má, aby se dohodli, že ta sezóna nejpozději v lednu se dá ještě stihnout. Dnes se bavíme před zápasem z Plzní, ale poslední domácí zápas hrají Pardubice s Českými Budějovicemi. Ve středu přišlo něco málo přes 6 000 diváků. Na co bys diváky pozval pro ten nedělní duel, který je posledním před reprezentační přestávkou a před odjezdem tvým, Aleše Hemského a Jakuba Kindla na turnaj do Ruska? Tak my hlavně budeme potřebovat podporu, že je to náš poslední zápas před tou repre a tři body by byly výborný, hlavně pro takovým týmu, kde mají hodně hráčů z NHL, takže by to určitě mělo být dobrý hokej pro diváky a doufám, že přijde co nejvíc, aby nás povzbudili.